Během července se v brněnské městské části Žabovřesky na ulici Veveří plánuje uzavírka. Příčinou je pokládka kabelů pro jihozápadní část metropolitní sítě VUT. Jedná se o jednosměrnou uzavírku, na kterou narazí řidiči jedoucí z centra města. Budou tak muset zvolit jinou objízdnou trasu. Dopravní omezení bude v místě platit od domu číslo orientační 108 po křižovatku ulice Veveří a Tábor. Příčinou té uzavírky je to teda, my jsme velmi rádi, že se zvolil ten termín, jaký se zvolil, že to je od 5. do 9. července, tudíž v době, kdy Brno bude prakticky vylídněné. A příčinou toho je, že Vysoké učení technické si buduje svou metropolitní síť, je to vlastně její první etapa a budou tam pokládat vlastně telekomunikační kabely. Ano, jsou tam stanovené objízdné trasy po ulici Tábor a po ulici Podkaštany. Není to nic dramatického, dá se to obět, ale skutečně říkám, bude se to dělat v té době, kdy ten provoz si myslím, že bude také tak minimální, že to nebude znamenat žádné dramatické zdržení. Uzavřený úsek bude dlouhý jen pár metrů. Objízdná trasa pak bude pro řidiče znamenat zajížďku jen pár minut. Městská hromadná doprava bude jezdit bez omezení. Pro chodce žádná omezení neplatí. Tak ulice Veveří asi každý zná, je to vlastně městská třída, že jo? Je to naše nejrušnější ulice, kterou máme, která pokračuje samozřejmě na Brno střed a je to takzvaný základní komunikační systém, vede tam samozřejmě jezdí po ní tramvaj. Že? Dopravní omezení na ulici Veveří bude platit od 5. do 9. července.